Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Takže vás tady všichni zdravím. Dneska bych sem chtěl se podívat a pokecat o Devítcoin Conquerorovi, tanku, který je dle mýho hodně underrated, který dostal v posledním patchi buff, můžeme si to tady otevřít, mám to tady před sebou ready, dostal v celku malej buff tady turret, jako těch turret cheeks, těch tvářiček vedle mantletu. Ale ono reálně, pokud Conquerora správně uhlujete, což si hnedka názorně ukážeme, jak na to, tak to dokáže udělat docela hodně. Tady to místo, který bylo bufflý, tak má efektivně od nějakých 230 do nějakých třeba 300. Vy co chcete, pokud vám enemák míří na prostě tady tu část věže, vy chcete jakoby protiúhlovat takhle tímhletím směrem. Čím zvyšujete tady úhel a ten buff reálně, já jsem s tím Conquerorem teďka hrál docela hodně, ten buff reálně pomohl tomu Conquerorovi při takovémhle naúhlování v podstatě tady dělat autobounce úhel, pokud jste třeba nějak ještě trošičku v holdownu. Což je samozřejmě klíčová jakoby mechanika, kterou musíte s tím tankem zvládat, a to je úhlování a counterování weak spotů na věži. Weak spot je samozřejmě i tady, to případně celá plocha nad dělem, proto zvedat dělo, proto vrtit věží, znepříjemňovat prostě enemákům trvení kopulky, případně tady té plochy nad dělem, kde je sice velikánský úhel, ale pokud jste třeba jen trochu nad tím Kongem, tak to není zas takový problém. Nebát se využívat boky, máte jako slabý boky, máte 53 mm na boku, ale máte široký pás, takže můžete bejtit rány pásama, ale opatrně na přeuhlovávání se v sidescrapu. Nejste Super Conqueror má ultra silný boky a normální Kongo nemá ultra silný boky, ale má jenom v pohodě boky a ty pásy dokážou jako něco požrat. Plus v kombinaci s tím tou buffalou turetou, docela v pohodě, pohyblivostí, výborným dělem, naprosto famózním dělem. Troufám říct, že Conqueror má jedno z nejlepších děl z devítkovej heaven. Plus OP spotřebáku, který já tam vozím, o kterých si hnedka něco povíme. A je to za mě jedna z nejlepších tech 3 heaven. Asi nemá třeba na TPčko, ale myslím si, že je třeba lepší než M103 Conqueror. Třeba ve skoro každém jako ohledu. Od té doby, co nerfili Super Forsage, tak já jsem tam dřív vozil Super Forsage a vozil jsem na Andro. A když nerfili Super Forsage, tak jsem se naučil hrát heaviny, který měl Super Forsage, tak jsem se je naučil hrát s reaktivním. Reaktivní je strašně fajn věc, pokud hrajete ještě třeba tady ty pytle s pískama, který vám přidávají HPčka, tak jste schopný jakoby uměle navýšit HP pool na v podstatě desítkou heavenu. Protože ten reaktivní pancíř funguje, že jo, takže vám dávají menší alfu, což je v podstatě jakoby jste měli víc HPček. Tudíž, když se s tím strojem hraje relativně pasivně, nebo, řeknu to líp, pokud s tím tankem držíte HPčka, tak jste schopni jako hrozně moc ovlivňovat bitvu. To dělo, k tomu dělu nevím asi, co bych řekl, všichni asi znáte dělo Conquerora, prostě naprosto famózní, 400 alfa, 120 pené heše, 515 alfa, takže je možné hečkovat, proto tady mám hodně heček, to je ta cesta, kterou s tím tankem razím. Vybavení takhle, aim time mi přijde natolik dobrý, že vozím kompresor, teoreticky by to šlo vozit takhle, asi proč ne, já teďka jako přemýšlím, proč to takhle nevozím. Nevozím to takhle proto, protože ten tank má APčka, a který nelítají úplně nejrychleji, a to přeplňování mýmu playstyle pomáhá. A mám tady delší trvání spotřebáků, je cool, když vám prostě reaktivní vydrží díl. A máme tady teda nějaký násobky, tudíž dáme několik bitev s Conquerorem, pokusím se nějakým způsobem názorně demonstrovat, co ten tankos jako dokáže, na co bude aspoň trošičku dařit. Takže uvidíme. Tak.
zapnu na frýčka. Takže podle enemy setupu pojedu asi klasicky na mid. Nechci úplně hrát nějaký těžký haldom proti třeba tomu AMXu nebo proti Ekilu. Ekilu stačí nabít heat a v podstatě jako plácnout mi to kamkoliv jako na věž. Tak. Co jsem tady, jestli nebude nějaký spot. To se vyplatí počkat trošičku díl, protože když mají pomalejší setup, tak prostě jednoduše nemá kum trvá díl se tam dostat. Každopádně. Tady se nic neděje a jsem hladový po té damage, takže píknu do, tady to projeto. Svítím 6 tanků ze 7, to je dobrá informace. Já jsem přeúhloval, viděli jste, že stačil prostě 140 jako malý úhel a mě probil. Jakýho čo si mě legit nevšimlo? Já tady zůstanu. Buď pojede ten JT, ten jachtiger dopředu, JT, anebo... Nevím, je to můj subjektivní pocit, ale strašně mi hyroluje Conqueror, ale to je spíš jenom jako... štěstí posledních pár bitev. Ten ping, proč mě spajkuje ping? No, tak, tohle to je. Tohle to není dobrý, tohle to není dobrý chat. Myslel to hečko, protože nemám střelce. Já jsem bohužel... Tvej. Bohužel nešlo nic. Dobrý Jolindo jsem dostal tady na midu, no. Nemá úplně pozici ten jachtiger, no. Každopádně, přesně pro tady ty případy, když by se nepovedla bitva na videjko, tak tady mám v záloze nějaký replay, který vám můžu ukázat. Do Fivehead. Mám tady docela hezkou hru z Falls Creek, nebo z Horského potoku, nebo tak nějak se ta mapa jmenuje. V krásném osmičkovém matchmakingu. Tenhle ten tank, když jste v osmičkách, tak jste brutální zabiják, protože proti osmičkám vám většinou stačí armor na věži v celku spolehlivě, pokud teda jako nenabijou goldy. K srné moc krát děkuji za členství, děkuji za další měsíc, díky moc šéfe. Takže pokud jste proti osmičkám, tak jako úplně chillujete. Proti desítkám jste taky jako výborně kompetentní. Akorát tam pak máte víc HPček, ale tam už vám častokrát nestačí armor. Tady byly pěkný dvě rány goldama do Conquerora, viděli jste, že cápek dělal přesně to, co jsem vám radil, ať jako se snažíte counterovat, to znamená nehejbal vůbec věží, nechal mě mu aimit na weak spoty. Takže za to dostal dvě rány a tady bylo hezky vidět jako dělo Conquerora v akci s tou ranou na kopulku tý KV4. To dělo je opravdu jako naprosto famózní. Strašně. Je to fakt spolehlivý. Hrozně spolehlivý dělo. Tady teda docela vtip. Tam se dal předtím do tý KV4 500 vykřičník a teď cenul 307, což je jeden z nejmenších rolů. Každopádně, tadyhle já si zabiju ten tank. Ale pokud jste si všimli té wafle, tak ta seděla někde tady vlevo, v tom keři. A já jsem na to tak nějak zapomněl. Tady mě enemácký defender bouncnul teda do sidescrapu. Já jsem se právě snažil sidescrapovat a tady přijde, myslím si, že rána za prvý, kde dostanu amorek od toho enemáckýho konga. Dostanu tady od té wafle. Měl jsem zaplý teda reaktivní, který jsem si zapl na ten fight s tím Conquerorem, takže mi ta wafle dala jenom v úzovkách za 500 něco. Ale dostal jsem se tady do nepříjemného crossfireu. Právě od té wafle, která mi teďka posílá za 661. Já se tady furt tak nějak snažím schovávat za tím barákem a teď už jsem od té wafle na one shot. Že se musím dát jako
fakt echt pozor, abych tady nějak hloupě neumřel. Takže sneakuju tady ještě jednu ránu do toho Conquerora. A zkouším tady dát ránu na to Defendera a tady naštěstí měl jsem nabitý vykřičník a padl mi vykřičník tady, takže tady trošku štěstí. Samozřejmě, že jsem si dal ten kill vlastně na jednu ránu. No a tady už samozřejmě Xeroga vložka wafle nemá, takže krásný šťavnatý 500 plus Hčko do wafle. Mám nabitý gold, abych 100% probil Kongo. Kongo kouká úplně někam jinam, dopínám Kongo. A teď to můžu jenom posunout o chviličku. Tady se ještě preventivně zapnu reaktivní. Kdyby náhodou střílel hýta, tak se reaktivní by mě nemusel rolnout. Ale vyjde mi tady docela pěkný blindshot. A prostě Conqueror. Byl to Mko, byl to nějaký high caliber, byl to válečník, 5100 damage. Žádná jako úplně zázračná bitva, nějak jako damageově, ale přišlo mi to jako docela cool vám případně ukázat, kdyby se nepovedla bitva, jako právě třeba teď. Takže dáme na živo hranou. Podívej se na video o Štejrovi. Aj Martias. Adame, tobě taky moc krát děkuji za člena, děkuji za novýho. Vítej tady, užívej si všechny členské výhody. Že ti tady určitě přivítá nějaký mag Zero Galo. Děkuji moc krát, boys. Tak a v tomto matchmakingu já teda jsem být trošičku opatrnější, protože mají kill shot, každopádně. No. Kusil jsem tu ránu na to fávo, byla to jako hodně nedomířená rána, takže whatever. Já bych Goldama neměl mít problém, pokud se na mě podívá čelně, ale on to dělá docela dobře a úhluje se. OK, dobře. Nevím, co ta čtyřka dělá tamhle. Úplně zbytečnou ránu jsem dostal. Teď jsem tady nechtěl bloknout tu 7-5, já jsem spíš jako přemýšlel, co se sebou. Musím fallbacknout. Tak jo, tady píkne. No, nabídnu si tady tu 704. Vykřičník, pojď, 644. Let's go! A tam mu vypíšu malou jedničku. Ty učitelský. Takhle. Takhle jakože si navnadit budoucí členy za malý bezcenný jedničky u tebe, teda bezcenný. Tak to fávo zajelo. Píkne znova. 7-5 je tady dole. Okej. Okay. Protože nám se rozstřelila 50, spadla prostě ze skály týpek. Jsem nesvítil, nebo asi nesvítím. To je docela pogrz, ale teď dostanu ránu, nedostanu. A čtyřka mysla. Možná, kdybych se zapl adro, stihl bych tu ránu. To je co by kdyby. Ona tam ještě ta... Jo, ta stovka mi poslala, aha! Tak to je typek gamer docela, ale no. A mně vyšel reload, ale prostě jsem se na ní nešel ránu.
Já jsem tuhle bitvu šíleně moc thrownul, chat. Ani děkuju za 50, děkuju. Za nedělních 50. Víme, kde je E4. To je kilo, je problém. Jak kilo, co je tady? Aha. Komu ten Ekiler šel AFK, nebo co? No. Dobrý. Já nevím, co jsem měl udělat prostě. Mohl jsem třeba facehugnout. Ještě tam bylo hodně HPček, no tam jsem to trounul tím, že jsem se tam nechal sesekat za hodně, no. Ani jsem se nevšiml, kdo to byl, no. Já jsem si tě doslova nevšiml vůbec. Nikdy jako neskenuju Niky, pokud na to nějak náhodou nenarazím. No zatím jsem vyhrál jakoby přesně 0 bitev. To nejsou úplně ty trojnásobky, jak jsem chtěl. Klan Tráva, naše ševa. Hustý. Jo, King Tiger nás taky čeká. Já... KTčko. Na to se těším. Si pořádně zahraju King Tigra. Zkusím tady nástřel. No, tak na botmu je normální, že lidi chodí AFK. Pro tři bitvy, takže jako... Mi to jako... A tuplem u E-stovky mi to vůbec nepřišlo divný. Byl pěkný dodge, ty tříce to dělo prostě. On má teda jako stokovou věž, jo, takže jsem chtěl říct, že by to nemělo být takovej jako problém probít. Bohužel jsem teda lhal. Kamo! Mohl jsem střílet sem celou dobu, no. I APčkama. Kámo, normálně já jdu hrát 100-32, to nejde probít do věže, i když to má jít. Jebe. Každopádně zpětně teda, Maty, děkuju, víš co, za tvůj bok. Bok lásky s E-stovkou. A dost. Pak nebaví tady prostě, 132, tak mě tu obehrává.
Za co mi u toho Conquerora jako chybí je deprese, no. A 8 stupňů. Myslím, že by se, jakože... Per Kongo má 10, tam to je v pořádku. Tam to stačí. Tady to nestačí, ale... Asi zapl ten reaktivní pozdě hrozně. Mohl by ho zabít, nice. 575 hash, děkujeme. Oni mají tak, ještě tak hrozně moc HPček, to je úplně nechutný, kolik oni mají. Ah, dobrý den, pane 32. Tu třícu ty vole sfarmit. Dá ta raketa prostě do píči! Mě obehraje fucking raketa. Urvená. Kámo, 0% win rate prostě. 0 fucking procent win rate. Nevím, co dělám špatně. A to jako nemá špatný damage úplně. Ne, proč tohle musím mít vždycky v týmu já? Klasické město. Jojo. Zapal jsem si ten reaktivní, protože jako mě... Jsem čekal, že mi tu ránu dá, no. Teda cápek si nakonec řekl, že na mě sere. Moc se mi líbí, no, tady. I proti devítkovýmu Petnovi dostanu jednu. Já když se vytáhnu na ten open. To bylo hodně hezký hečko, no, Xero, kapa. Natočí se mi nějak, já potřebuji to hečko. Ono mě nabourá, ty vole kámo, děláš si, jo a je stokový ten pattern, to jsem si taky všiml až teď, okay. Ach, jich ouvej, toto bolí. Děkuju, tak. Next! No,
OK, tohle bude asi čtvrtá prohra v řadě, to tak vidím. Souhlasím s tím, že tohle bylo štěstí. Proč jsem se opravil? Mě zajímalo, co capuje, jestli furt capuje ten Emil, no. Nic jiného capovat nemůže. Pětka proti mně, yes. První win možná. Přemýšlím, jestli si nepočkám těch 14 sekund na reaktivní. Já si počkám na reaktivní pro jistotu, kdyby mě high rollnul prostě. Ať ho mám ready, ať ho můžu zapnout. Dobře. Tak, tohle bylo samým, no. Tak první win, dobrý. Tak já si myslím, že tohleto by to můžeme zakončit videjko o Conquerorovi. Byl to Koloban, Emendo a teda docela teda jako mým bitva, no. Conqueror, úžasný tank, jak využít jeho armor jsme si řekli na začátku videjka, nějaký bitvy, i dobrý, i špatný jsme si ukázali, takže doufám, že po dokoukání tady toho videjka si odnášíte trošičku nějaký knowledge o novém buffalém Conquerorovi. Tak jo, doufám, že se vám tady to videjko líbilo a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Vy co koukáte na stream, za chviličku pokračujeme. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.